moje zkušenost s andělem strážným, tak já vlastně už dlouho beru jakoby mýho anděla jako mé rodiče, kteří jsou jako v nebi, mamka a táta. Takže vždycky, když jakoby něco si přeju nebo prostě přeju se nějak ochránit, tak se vždycky jako k nim modlím. To jsou vlastně taky moje anděle. Takže a myslím, že to funguje. Takže určitě každý by si měl najít svého anděla strážního a funguje to. No tak tomu nemám zkušenosti žádný. Do kostela chodím občas, ale s andělem strážným jsem se nesetkala. Já ještě spím, nemyslím. No já teďka jdu do kostela, no. Ze života. No já nevím, já si nedovedu představit, že bych jako v neděli nešla do kostela, jo. A děcka jako museli taky chodit, jak kluk ministroval, jo. Ale teďka potvora nepáchne. Akorát když je mu zelený, jak tak jako to, no. Nevím, kluci, neznám. Fakt nevím. Bohužel ne. Zachránil kolikrát. Určitě jo. Nemám žádnou zkušenost. Ani nejsem věřící. Ale kdyby byl, tak bych byla šťastná. Když někdy člověk něco potřebuje, tak myslím si, že na něco věřím, ale na anděla strážního zrovna ne. A teď momentálně 8 měsíců nenechránil. A jdu po 8 měsících poprvé do kostela. No, jsem byla úplný ležák, učím se chodit. No, tak já jsem se modlila, jestli jsem něco udělala za odpuštění, jako nejsem si toho vědoma, no, ale je mě lepší, tak asi při mě stojí. Že po takových 2 bovrákách, jo, si myslím, že jsem nemusela tady být ani. Tak určitě při mě stát. To nemám. Tak já mám, protože jsem nemocný, kolik let a díky tomu jsou na světě. Já jsem ateista a s tím to nemám. No tak modlím se k němu, no. Určitě, ale zkušenost žádnou nemám, to ne, to jenom jako v modlitbách, jo, ale že bych ho někdy pocítila, tak to ne. Nevím. No to vůbec ne. Ne. Co? Ne. Ještě mě nezachránil žádný anděl strážný. Doufám, že mě někdy zachrání. Zatím ne. No, já myslím, že jako zatím asi ani jako nějak. Jako jo, doma, ale ne tady, v Česku. Jak jsme byli ve škole a jsme jako nám pomohli v kostele, pán farář z Holandska, on pochází, ale bydlel u nás, jako, nebo žil u nás v Syrii, no, skoro 50 let. Tak to byl náš, jako chránil spíš, takhle. No. Ne. Ne. Nemáme. Když jsem měl z Litomyšle a jel jsem tady pod tunelem z kopce, jak se točí potom směr tam už je potom kus rovné cesty, tak byl jsem nějaké unavené, ale najednou vidím, že jdu do příkopy, ale tam byly obyčejný břehy. Já jsem projel tu příkopu, vyjel jsem navrch a pak říkám, honem jít ven, na druhou stranu. Tak jsem to vzal zpátky, vyjel jsem těsně před mostkem, když kousek dál, tak jsem zůstal tohleto. To mi anděl strážně vedl a S kostelem nemáme nic společného, musíte jít vedle. Nemám. Andělem strážně. Ne, to pak nemám. Tak to teda nemám osobní zkušenost. Jako byla bych ráda, ale nemám zatím, no. S andělem strážným to fakt nemám. To nemám. Jako na to nějak nevěřím, nebo takhle jo, tak. No. Ne? Ne, asi ne, já nevím.